Ale ještě předtím, než rozjedeme samotnou diskuzi, rád bych využil této příležitosti a dám slovo Nestorovi Vratimovského semináře, jeho duchovnímu otci, Karlovi Klimšovi, kterého tímto vítám. A Karel Klimša vám řekne pár drobností o ročníku aktuální Vratimovského semináře. Zkus to mělo by to mluvit. Já jenom využívám toho, že se mě řada z vás ptala, kdy bude další Vratimovský seminář, že se jim ta proluka zdá nějak dlouho. Ten další Vratimovský seminář by měl být časně z jara a měl by být, jak zatím přemýšlíme, jak se nám to převaluje v hlavě, na téma české národní zájmy. Jsou, nebo už se přežil ten termín, české národní zájmy a budoucnost Evropy, budoucnost Evropské unie. Takže to jsme zatím vymysleli s Honzou Kellerem, s profesorem. Jsem rád, že jsme se patrně strefili, protože skoro všichni, kteří tady hovořili, ti vzácní hosté, tak se vždycky toho tématu dotkli. Takže to by mělo být jednu z prvních sobot na jaře. A jinak bych vám chtěl říct, že jsem moc rád, že jste se vydali tou cestou vratimovských odborných seminářů. Jsem moc rád, že to má srovnatelnou obsahovou úroveň, srovnatelnou kvalitu. A jenom bych vám přál, aby v tom sále přibývalo a přibývalo zájemců, protože takové informace nepotkáte na ulici a z pravidla si i českých médií nepřečtete. Děkuji vám za to. Děkuji moc, ale... A nyní, vážení přátelé, ještě Katka konečná se usadí, ale je čas pro vás. Tak klidně se hlašte jako ve škole, kdo má první dotaz. No, zase nehlašte se všichni, tak pojďme to zkrátit. Dobrý den, Jiří Štětí, pan Komínka. Chtěl bych se zeptat, co se díváte na tureckou armádu v NATO? Vždycky na tureckou armádu, která prostě je tím vyzbrojená a tak dále. Já budu ze začátku trošku kontrolovat, jestli máte na pana profesora otázky, tak prosím vás s otázkama na něho, protože on je pod časovým tlakem. Já si s váma tady budu povídat do večera, klidně do 9. Ale on bude muset odejít, takže jestli má někdo dotaz na něj, tak ho prosím vás položte, já na to nezapomenu, já na to odpovím, ale... Tak přátelé, někdo na pana profesora Staňka teď? Už běží. Kotrba. Katka Konečná nebo i další lidi tady obhajovali kampaň České komory odborových svazů, Českomoravské komory odborových svazů, konec levné práce. Já jsem z téhle kampaně měl trošku rozpačitý pocit, protože konec levné práce znamená, že příjmy ve státě stoupnou, stoupne kupní síla, stoupnou i ceny. Jediné, co nestoupne, budou vklady důchodců. A já mám tak trošku komoře za zlé, že hájí izolovaně své zaměstnance, což je v pořádku. Ale zapomíná na ty bývalé zaměstnance, který si celý život šetřili a teď neříkám, jestli pro vnoučata nebo na pohřeb. A teď zjistí, že si nekoupí ani náhrobní kámen, na tož pak celý hrob. Po konci levné práce budou mít český úspory a německý platy. Tudíž se stanou stále více a více závislými. Na tom platu, na tom, jestli jsou nebo nejsou zaměstnaní. Což s tou industrií 4.0 rovná se, že budou velmi tvrdým způsobem vydíráni, aby flexibilizovali svoji pracovní dobu, svoje pracovní nasazení, aby do poslední chvíle podávali maximální výkon, což u zvláště lidí u nás přes 50 vede ke stresu, infarktům, ischemickým chorobám srdečním a zkrácení života. A
A já se tady chci pana profesora zeptat, jestli v ekonomickém ústavu a akademie věd přišli na řešení, jak ze spravedlivějším roztočením spirály inflace, tak aby z toho něco měli i ti důchodci, anebo jestli jsme ty důchodce odepsali, protože jim stejně nic jiného, než volba levice nezbývá. Jestli můžu, tak první věc, ekonomický ústav se s těmito problémy nezajímá, nezaoberá. To, co jste viděli a co je moja záležitost, to je industriální, to je můj osobní výzkumný projekt, kterému se venujem. A v podstatě druhá věc, vy jste hovorili, že narastie kategorie stresu a tak dále u lidí nad 50. Je to velmi promyšlené, protože zároveň s posunou věku odchodu do důchodku většina se ho nedožije, takže nebudete mít problém s tím, že máte nízký důchod a nejste schopni prežít. Cynicky povedané. Já jsem souhlasím. A třetí věc, ten boj za to odstranění levné práce je ukážkou parciálního přístupu k problému. A problém totiž je v tom, že uvidím to jednoducho. Dneska se hovorí, že bude málo lidí, kteří budou pracovat na budoucí velký počet důchodců. Já položím jednu otázku. Rozhoduje tento pomer, alebo rozhoduje objem vyplatených měst, z kterých odvediete odvody? Ak odvediete odvody z rastu měst, které aspoň šťastí kopírují produktivitu práce, nie je důležitý počet lidí a ich pomer, ale objem vyzbieraných odvodů. Potom zjistíte, že dnešní penzijný systém je dostatočně solventný do roku 2038 až 2040. V takom případě ale otázka znie, prečo mzdy aspoň šťastie nekopírujú rast produktivity práce? Prečo kľudne nechávame prežívať skutočnosť, že máme produktivitu práce dokonca o 16% vyššie ako v Nemecku, ale mzdy máme naozaj na úrovni nejakých 60%? A tretia vec. Uvedome si, že ak budeme mať chudobných dôchodcov, tak nebudeme mať žiadnu domácu spotrebu. V takom prípade budeme stále viac a viac závislí na exporte a začne tá klasická špirála. Ak nemáte doma odbyt, musíte vyviezť. Ak nenájdete odbytište vonku, musíte optimalizovať produkčné kapacity. Musíte prepustiť ľudí alebo ich vytlačiť na kreatívne pracovné úväzky. A začína zostupná špirála. Vtip je v tom, či my sami dosť tlačíme na zahraničných partnerov, aby tie mzdy sa menili. Poviem otvorene, hovorili sme tu s jedným kolegom, kde sa ukázalo, že sú ochotní pristúpiť k rastu miest. A druhá vec, napríklad to, čo sa spomínalo o VSB, túto na Mladú Boleslav. Jeden z problémov v Volkswagene bol ten, že noví pracovníci dostali vyššie bonusy ako pracovníci, ktorí pracovali vo Volkswagene. Tak samozrejme vyššie 2000 ľudí išlo do štajku, pretože chceli rovnaké bonusy ako tí noví. Ale práve Volkswagen dokázal jedno, rozbil jednotu názorov na mzdy a začali samostatné skupiny vyjednávať sami za sebou. Vrátim sa k tomu, čo hovoril poslanec Bláha. Jediná šanca pri týchto rokovaniach je spoločne. Pokiaľ dosiahnu rozdelenie na jednotlivé zájmové skupiny, nikdy nič nepresadíte. Tí zahraniční sú príliš silní. Zoberte len úvahu, že Volkswagen, Kia, Peugeot a ďalších 20 zahraničných transferov, ktoré sú na Slovensku, tých transnacionálnych korporácií, v rámci transfer pricing ročne zo Slovenska vyvezú 3 miliardy eur. To je štvrtina slovenského rozpočtu. Zoberte druhú vec, o ktorej sme sa tu vôbec nezmienili. Naozaj v tej Európskej únii ju môžete integrovať, ak máte skutočnosť, že spoločnosť vo Fínsku toleruje maximálne 2% korupciu. Spoločnosť v Čechách a na Slovensku a v Nemecku toleruje 20% korupciu. Spoločnosť v Španielsku, Portugalsku, Taliansku toleruje 40% korupciu. To znamená, nie sme pred úvahou jednej oblasti, ktorá by povie možno námet na budúci seminár. Jak je to s civilizačnými modelmi a s homogennosťou Európskej únie, ale aj na planete? Ukáž, ako sa chcete porovnávať s individualizmom Európy a Ameriky, s Čínou, ktorá je založená na kolektívnej, skupinovej zodpovednosti. S Čínou, ktorá vychádza z dvoch zásad. Harmonie a kontinuity. Postavte proti tomu ten náš absurdný individualizmus so všetkými aspektami. Čiže preto ja som si dovolil aspoň z časti načrtnúť úlohu technológií, ale aj tej vízie Európskej únie, lebo my stojíme nad zásadným problémom. Ako sa vyvíja civilizačný model a spoločenská klíma a jej súčasťou je aj boj za tie mzdy, pohľad na starých ľudí,
schopnosť oceniť to, že tí ľudia tu robili celý život a vyžadujú a majú mať slušný príjem na dôchodku, keď skončili. A tu poviem otvorene, či sa nám to bude páčiť alebo nie. V Nemecku vznikla diskusia o úlohe starých ľudí v podnikoch. A nemecká vláda sama stimuluje, aby podniky mali tretinové zastúpenie. Tretina mladých, tretina stredných a tretina starých. Umožňujú im privyrobiť si pri dôchodku. Vedia, že títo ľudia nie sú schopní na stres, fyzické nároky, ale majú neoceniteľný súbor skúseností na netradičné situácie. A ak to pochopili oni, naraz sa zistilo pri analýze, že podniky, ktoré idú týmto spôsobom, majú o tretinu vyššiu produktivitu ako tie ostatní, aj keď platia, nazvite to, nezodpovedajúce mzdy tej kategórii starých pracovníkov. Čiže zase nám Nemci niečo ukázali, čo by mohlo platiť aj inde. Ale zatiaľ je to len v Nemecku, a tak v Čechách, ako aj na Slovensku, platí iná filozofia. Vymačkať ako citrón a potom zahovať. To je aj ten rozdiel civilizačného prístupu. Bohužiaľ. Tak ja ešte doplním jednu druhou otázku a vyspovídám vás trošku hlouš z té průmyslové revoluce 4.0. Řekněme, že ta teze, že do 30 let bude 20% populace schopno uživit zbylých 80%. Řekněme, že ta teze je pravdivá. Vy hovoříte o kreativitě, vy hovoříte o produktivitě v pořádku, ale bude ještě v té době, a teď jako plné robotizace, a četl jsem Radovana Richtu, znám ten diskurs jako velmi dlouhodobě, bude ještě v té době plné automatizace a robotizace vůbec ta populace potřeba? To znamená, z čeho se bude generovat politický mandát, z čeho se bude generovat jakoby legitimita rozhodovat o přerozdělování veřejných prostředků. Bude to z té ekonomické aktivity, to znamená, bude rozhodovat o použití těch peněz těch 20% lidí a bude se živit těch 80% lidí na nějaké přijatelné, nechci říct důstojné, ale přijatelné úrovni, tak, aby je někdo neklepnul klackem při cestě z práce domů. A nebo bude společnost vnímat roli práce úplně jinak. A teď jako sociální služby, komunitní služby, jo, já přiznám se, že si nedovedu představit ani vůbec za co, jakým způsobem budou dostávat v té době lidé plat, protože asi to nebude výkonnost v práci, protože ta výkonnost v té kreativitě nelze měřit, v heuristice nelze prostě klasifikovat výkonnost za co? Za čas, jak rychle se ten úkol vyřeší, nebo jak inovativně se vyřeší. Faktom je, že otázka politických elit bude zrejme úplne iná a mám trošku obavu, aby dnešné politické elity, alebo presnejšie, to sú není politické elity, my sú len vykonávateľmi práv tých skutočných ovplyvňovateľov vývoja. Dneska to máte finančný sektor, špičkoví manažéri, vojensko-priemyselný komplex a tak ďalej. Tak v podstate tí, ktorí budú v úzadí, budú používať systém elektronických volieb iba na potvrdenie vlastnej pozície figurie, ktoré vybrali do politického systému. Bohužiaľ, vyzerá to tak, že táto vládnúca elita bude takýmto spôsobom ovplyvňovať väčšinu ľudí. Druhá vec je, tých 80% ľudí, ktorí by dostávali plat bez toho, aby robili, dokonca sú teórie, ktoré hovoria o tom, že práca bude odmenou, čiže ak budete dobrý, zaujímavý pre spoločnosť, tak dostanete odmenu, možnosť robiť niekoľko hodín práce, tak je jedna z vecí, ale osobne si myslím, že vznikne spojitosť dvoch úplne rozdielných procesov. Na jednej strane zglajšaltujete tých 80%, ktorých netreba. A na druhej strane zároveň je vnútorne rozšlínite na tých, ktorí sú predsa len užitoční nejakým spôsobom a na tých, ktorí sú úplne neužitoční. A preto som aj nenápadne spomenul to rozdelenie spoločnosti na elitu, prisluhovačov, mlčiacu väčšinu a stádo. Viete, že sú výskumy, ktoré hovoria, že prevažuje stádo. Presnejšie, 90% ľudí ovláda technické vynálezy bez toho, aby im akokoľvek rozumel. Je to varovanie. V Amerike dneska napríklad sú zaujímavé prieskumy, že 60% obyvateľstva je technofób. Napriek používaniu iPodov, počítačov a tak ďalej. Znamená to, ako keby sa v ľuďoch samotných vytvorila určitá obranná línia,
voči totálnemu použitiu technológií na budúce smerovanie. A osobne si myslím, že tie úvahy o digitálnej nemetnosti sú veľmi reálne. V takom prípade zoberte len skúsenosti z našich detí. Málo čítajú, nie sú schopní pochopiť konštrukciu textu a súvislosti, ktoré v tom texte sú. Takže mi to skôr pripadá tak, že vytvoríte 80% ľudí, ktorých máte len ako potenciálnu rezervu robotov ľudských. Keď ich potrebujete, aktivujete, keď ich nepotrebujete, necháte ich žiť ich vlastným virtuálnym životom za tých obou spodmieneného príjmu. Ale v tom najhoršom časť tých ľudí použijete práve do tej pechoty hviezdne a použijete ako žoldnier. Lebo ja sa vás pýtam takto. Čo je dnes hlavným zdrojom amerického rastu HDP? Tri oblasti. Prvý. Zdravotníctvo, ktoré sa zmenilo na industriálny sektor. Nemocnici sú najväčšími zamestnávateľmi, najväčšími industriálnymi inovátormi a tak ďalej. Druhé. Firmy, ktoré zabezpečujú čistenie obrovských administratívnych a predajných komplexov. Tretie. Väzenstvo. Pretože počet väzňov sa v Spojených štátoch zvýšil z 1 100 000 na 2 milióny 500 000. Postavili 3900 nových väzníc. Všetky väznice sú súkromné. Väzni povinne pracujú. Dostávajú minimálnu mzdu. Vytvárajú veľkú časť amerického produktu. A dokonca legislatíva je upravená tak, že za akýkoľvek malý prehrešok vás odsúdia do väzenia, tam logicky porušíte predpisy, takže vám väzenie neustále predlžujú. Ale toto všetko ide do rastu HDP. Cynická otázka. Keby sme všetci boli chorí, viete, aké by bolo veľké české HDP? Lebo náklady na choroby a na liečenie idú do HDP. Viete, že najväčší rast českého HDP bol v rokoch 2002-2003, keď boli katastrofálne povodne. Aj tu. A teraz posledná otázka pre ekonomov. Vo väzbe aj na tú prácu, ono to trošku na to viaže. Vieme si predstaviť, akú časť produkcie vyrábate zbytočne? Lebo nikdy nenájde kupca. Viete si predstaviť, že každý rok v Európskej únii zničíte 90 miliónov tón potravín? Viete, že tretina automobilového priemyslu nikdy nenájde kupcov? Viete, že prebytočné kapacity už dnes v automobilovom priemysle predstavujú 40% ročný kapacity? Na čo stávajú nové fabriky? Aby znižili náklady na prácu. Aby znižili náklady na vlastnú výrobu. Prečo vymysleli modulárny systém? Pretože viete, čo tvorí ziskovú základňu Volkswagenu, Kia a Peugeotu? Nie predaj hotových aut. Zisková marža pri predaj hotových aut je 2%. Ale tieto fabriky žijú z dvoch vecí. Z predaja licencovaných náhradných dielov a čiste náhodou pred 4 rokmi Európsky parlament znova predlžil jediný predaj licencovaných náhradných dielov. A ten Oktoberfest, ktorý beží v Mníchove, je zásobovaný pivom a uhlstami z fabrik, ktoré patria Volkswagenu. Čiže tu si treba položiť otázku, čo je skutočný zisk európskych podnikov, ako sa viaže na dane, čo sa s tými daňami robí, a či by nemohli zvýšiť tie mzdy, pretože vám poviem druhú informáciu. McKinsey robil minulý rok prieskum, aké sú straty z titulu vnútropodnikovej kriminality v Európskej 26-ke. Nepočítali Rumunov a Bulvarov. A teraz sa podržím. Európske straty v podnikovej sfére každý fiškálny rok predstavujú 1,5 až 1,7 bilióna eur. Nevadí to nikomu. Vlastníkom, akcionárom, manažerom, daniárom, nikomu. Čiže my sa tu dostávame do jednej zásadnej roviny, ktorú nikto nechce riešiť. Ale viaže na tú vašu otázku. Jaká časť produkcie je dneska vlastne zbytočná? A robíte len preto, aby ste ten produkt zahrnuli do HDP. Ale v momente, keby ste urobili objektivizáciu stavu produkcie už dnes, zistíte, že bez ohľadu na industrii 4.0, už dnes možno, že štvrtina ľudí je zbytočná, lebo robí činnosti, ktoré spoločnosť nepotrebuje. Na druhej strane, nebolo by lepšie pre tých starých ľudí, keby sa o nich nestaral robot, ale starali sa ľudia? A tu sme u poslednej otázky, pán kolega. Prečo sa dnes tvárime, že práce, ktoré spoločnosť potrebuje, ale napríklad ženy pri výchove detí vykonávajú dobrovoľne a zadarmo, alebo za smiešný poplatok materskej, prečo tieto činnosti nezahrnieme do potreby práce v spoločnosti? A či na jednej strane nezrušíme zbytočné činnosti a na druhej strane nelegitimizujeme činnosti, ktoré boli vždy potrebné pre fungovanie spoločnosti. A tam je hlavne jedna oblasť. Starosť o deti a starosť o starých ľudí. A
keby som bol cynik, tak poviem jedno. Toto pochopili už neandertálci pred 30 tisíc rokmi. Pretože mali nielen náboženské predstavy, reč, mená, ale mali dva princípy. Starostlivosť o deti a starostlivosť o starých. A my sme asi horší ako tí neandertálci. No, samozrejme niekto povie, no samozrejme, že sme horší, pretože tí neandertálci aspoň o tom nevedeli, že sú zlí. To je moja odpoveď. A to, že sú horší večerom, to je tie starší. No, ja vám poviem iný prieskum, čo urobili etológovia a zistili jednu zaujímavú skutočnosť. A prosím teraz cené publikum, aby sa neurazilo. 40% populácie má menšiu inteligenciu ako ľudovky, predovšetkým šimpanzi a gorily. Je to tvrdé zistenie. 40%. No a je to teda taká veľmi tvrdá informácia, ale keď sa pozriete na futbalový štadión, kde je 10 tisíc ľudí a zjapajú podobne, ako zjapali modrí a zelení v starorímskom cirku, keď závodili v závode Čiš-Přeží, tak sa pýtam, tých 2,5 tisíca rokov sa jako neposunulo nikde nič. A druhá vec, myslíte si, že by neboli davy, ktoré jásajú v cirku, v ktorom by sa zase zabíjali gladiátory? Ste si úplne istí? Pri pohľade na futbalové hokejové štadióny, pri pohľade na obrovskú agresivitu. A posledná otázka. Nie je tá agresivita produktom práve tej frustrácie z toho, že nič nemôžete zmeniť a že ste len súkolím v tom obrovskom systéme a vy si tú agresivitu vnútri musíte vybiť nejakým spôsobom. Pretože bohužiaľ zistilo sa jedno. Ľudovky a ľudia sú jediné druhy tvorov, ktoré zabíjajú z radosti zo zabíjania. Spomeňte si na prieskumy šimpanzov a šimpanzích skupín a schopnosť zabíjať príslušníkov vlastného druhu. Spomeňte si na iné pokusy, ktoré ukázali, že v priebehu dvoch týždňov, keď rozdelili študentov na väzniteľov a väzňov, stačili k tomu, aby sa tí väzniteľia stali totálnymi sociopatmi. A ja sa bojím práve jedného. My sme tu spomínali tie veci. Ak sa tá ľavica nepostaví týmto veciam, to nebudú fašisti. To budú sociopati, ktorí využijú najhoršie stránky ľudskej spoločnosti a začnú spoločnosť rozdeľovať. Elite ju rozdelí a títo prisluhovači budú formovať presne tie časti spoločnosti, ktoré budú rozdelené. A k tomu použijú všetky technológie, o ktorých sme sa bavili. A to je tá desivá vízia, o ktorej sme sa bavili. No, vy ste sa pustili do takových velice chmurných představ. A ja bych jenom tak pri zemi. Když přijdete do benzínky, tak tam je obrovský krám. Benzínky jsou také živy tím, z větší části, skoro z 90% ten zisk tam získávají v krámě, zatímco benzín, nafta, to je okrajová záležitost. Banky. My nemáme žádné naše banky. Ten zisk z těch bank živí velmi dobře mateřské banky v zahraničí. A když se podíváte na to, co nám dnes banky nabízejí, jak zkvalitnili své služby, jak zvýšili 3x až 4x ceny za všechny operace, tak se musím ptát, co dělá bankovní dozor. Tak to je takový dotaz, jestli si myslíte, s tím se dá něco dělat. To je takový přízemní dneska hned. A zásadní dotaz je, za poslední 2 roky přišlo do Evropy, do Evropské unie, 2 miliony migrantů. Ti migranti mají minimální vzdělání, ti migranti mají úplně jiný kulturní okruh. Já si to uvědomuji, protože jsem učil zahraniční studenty a tím jsme vždycky museli na začátku vysvětlit, co se u nás má a nemá. A teprve potom, když to pochopili, mohli tady studovat. U těch migrantů nic takového neexistuje a není podle rozhodnutí našich nejvyšších soudů možnost, jak je násilím odsud dostat. Takže oni, ačkoliv si nepožádají, aby tady mohli zůstat o azyl, tak my je nemůžeme vlastně vůbec odsud vyhostit. Děkuji. No a já se zpýtám, či víte, jako je to teraz s migračními tábormi v Německu? Mnichov. No a tam je jedna zajímavá věc. Tábor je obohnaný ostatným drátom. Na rohu sú veže s gulomen. Okolo hliadku je nemecká armáda. Pokiaľ migranti chcú ísť do Mnichova, iba v skupine s nemeckým sprievodom. Pokiaľ sa nevrátia so skupinou na čas, sú okamžite deportovaní do Turecka. Aj keď sa o tom nehovorí a nepíše. Druhá vec je, čo s tými migrantami budete robiť? Lebo oni zostanú zakonzervovaní v tých getách. Oni budú fungovať v tom, že tam budú hovoriť vlastným jazykom, budú žiť podľa vlastných predstav a tak ďalej. Je prieskum nemeckej vlády, podľa ktorej ešte pred migračnou vlnou
70% migrantov zostalo nezamestnaných aj po 5 rokoch. Sú zdrojom násilia, drog, kriminality a tak ďalej. Je jasné, že pokiaľ to budú 100 000, sa to bude len zhoršovať. A není to jednoduchý spôsob nástupu z tomu, čo sa stalo v Jugoslávii pod názvom etnické čistky. Nesmerujeme k tomu takýmto spôsobom, lebo pokiaľ bude napríklad ten imigrant v Nemecku žiadať 2 000 eur mesačne, pretože on má na to nárok a na zdravotnú starostlivosť, ubytovanie, stavo, všetko ostatné. A ten nemecký nezamestnaný dostane 1700 mariek. Tak je to najlepšia cesta k tomu, čo popísali v jednom krásnom filme. Môžem vám ho odporučiť. Možno ste ho videli. Volá sa Už je tu zas. Je to príbeh Hitlera, ktorý je transponovaný z roku 45 do roku 2014 v Nemecku. Ten film je zaujímavý jednou vecou. On popisuje, ako Hitler neurobil nič iné ako to, čo v 33. Definoval hlavné problémy nemeckej spoločnosti. A viete, ako skončil ten film? Tam zaujímavý je nielen film sám o sebe, ale bežia záverečné titulky a sledujú cestu Hitlera v otvorenom aute po Berlíne. A tam si všimnite reakcie Berlíňanov, ktoré sú nehrané. To sú nehrané. A viete, aké je reakcie 80%? Takže je to len otázka času, kedy pani Merkelová sama navodí klímu, ktorá sa bude podobať v roku 33. Zákonite, ako by povedal poslanec Blaha, vznikne skutočnosť, že sa objaví líder, a tak, ako hovorila pani europoslankyňa a ďalší, aj tá roztrieštená hnedá scéna v Čechách nájde svojho vodcu, ten dá verejnosti jednoduché riešenia, povie, zabezpečím zamestnanosť, postavím diaľnice, dám vám pestotu a budete všetci bezpeční. A všetci budeme prekvapení, že zabudnú na liberálne a ľavicové myšlienky a všetci tým dajú hlas. Lebo prosím vás, ten hlavný záver toho filmu je, predsa nemôžete odsúdiť Hitlera, pretože ho 70% Nemcov volilo demokraticky. A nehrozí niečo podobné aj tu, že demokraticky zvolia Le Penovu, že demokraticky zvolia ďalších. A môžete vyčítať demokracii, že to urobila, umožnila. No systém je dobrý. Len my sme zavčas nevarovali pred tým, čo sa stane. A nepodnikli sme kroky, aby nakoniec tá Le Penová alebo ďalší neboli zvolení. A dnes ešte prilejte ohňa do ohňa tým, že vyhlásite, že ak nechcete migrantov, tak zaplatíte 245 000 eur. No keby som bol na mieste Európskej únie a chcel ju zničiť, neurobím nič lepšieho ako kvóty a túto sumu. To je najlepšia cesta k rozvratu. Alebo potom znie druhá otázka, prečo Európa chce prijať zákon proti tomu, aby kdokoľvek vlastnil zbrane? Prečo chce myšlienky rozdeliť na akceptovateľné, neakceptovateľné? Prečo zvyšuje kontrolu informácií cez net, roaming, mobilné komunikácie a tak ďalej? A či náhodou Európska únia nechce budúce problémy vyriešiť jedinou vecou? Ein Führer in der Hand, ein Führer, ein Volk. Európsky Volk. Možno vám to prípada ako fašistické, nie je to fašistické, toto je obraz toho, kam smeruje Európska únia. Pretože Európska únia dneska na všetky problémy hovorí jediné. Vyriešime ich stále užšou integráciou. Ale veď tí problémy vznikli dole, v každej krajine, viazané na ich historické zázemie, ich historické podmienky, technické vybavenie, všetko ostatné. Nemali byť riešené tam dole? Ale tí dole, tí elity, o ktorých ste tu hovorili, že sú zbavelé a prisluhujú, to vyriešia jednoducho. Problém posunú na úroveň Bruselu. Však nech nadávajú na Brusel. Ale objektívne povedané, môže ten Brusel pri neznalosti veci rozhodnúť objektívne? Môže od tých 36 000 neprispôsobilých rozhodnúť Brusel objektívne pre Ústecký kraj? Nie. Musí to byť riešené tu, na najvyšší na úrovni českej vlády. A v tom je tá podstata návratu kompetencií na národnú úroveň. A ja skutočne hovorím, že tá štvrtá industriálna revolúcia je fantastická v jednej veci. Dá možnosť pozitívneho a možnosť negatívneho. Ale ak všetci sa nebudeme zaujímať o tom, akú líniu zvolia pod tlakom politickej elity, tak zvolia ľahšiu. A už dnes hovorím úplne otvorene. Tá ľahšia je kontrolovaná spoločnosť do dôsledkov. A potom sa vás nikto nebude pýtať, či chcete užšiu Európu, či chcete TTIP, pretože zorganizujete internetové hlasovanie, vhodne ho upravíte, kreatívne výsledky budú sa čiste náhodou podobať tomu, čo požadujete, a všetci budú spokojní.
Vás nikdy nenapadlo, ako krásne HDP vždycky dosiahne hodnoty, ktoré boli plánované v návrhu štátneho rozpočtu? Nikdy vás nenapadlo, že prečo je nulová inflácia? Je to preto, že neplatia zákony, alebo preto, že koš tovarov, ktoré slúžia na výpočet inflácie, je kreatívne prispôsobený tomu, aby určila infláciu, ktorú potrebujete? Nezávislou bankou? A jakým právom vôbec určujete ďalšie ekonomické, makroekonomické ukazovatele, o ktorých viete, že nič nevyjadrujú? HDP v parite alebo bez parity? To je nezmysel. A skutočne už dnes poviem otvorene jednu vec. V amerických odborných kruhoch je veľmi otvorená a tvrdá diskusia na téma nezmyselnosti doterajších ekologických postulátov, včítane liberalizmu. A je takáto diskusia v Českej vedeckej fronte? V Slovenskej vedeckej fronte? Alebo prevláda análne horlezectvo, pretože za to dostanete granty, preventy, peniaze, projekty, priestor, média. A hľadá veda ešte dneska pravdu? Osobitne spoločenská veda. A ďalšia otázka, prepáčte, že toľko hovorím, ale zásadná otázka. Prečo sa vo verejnosti vytvára dojem, že ekonomia, sociológia nie sú vedy? Lebo vedou je len fyzika, chémia a tak ďalej. Pretože práve tieto vedy majú poskytnúť spoločnosti kompletný obraz stavu, ktorom je, a navrhnúť riešenia. Ale keď ho navrhnú, tak sú politicky nepriateľní. A prečo sme tu, a prečo by tu mali sedieť politici, nielen dvaja ctení europoslanci, je v tom, že politik musí mať všetky informácie k rozhodnutiu. Potom sa nemôže zbaviť za obezličku, že on nevedel a nenesie zodpovednosť, lebo nemal informácie. A povinnosť takýchto seminárov je poskytnúť informácie. Keď ich politici nechcú počuť, tak ich počujú normálni ľudia. A tí normálni ľudia prijú ťa tých politikov. A to je ľavicová politika, ktorú treba robiť. Omlúvam sa, že som sa tak rozhodnil, ale ja s týmito dementami bojujem už dlho. A jediná otázka, ktorú na nich mám, znie takto. Máte to od prirodzenia alebo od zaplatenia? Prosím, ja mám jeden dotaz. Techniku nelze zastaviť. Vy to řešíte z hlediska kapitalismu. Jestli pak to teoreticky taky řešíte z hlediska socialismu, za který my bojujeme. Jak to bude řešit socialismus, ty problémy? No vtip je v tom, že práve technika by vám mohla umožniť to, čo bolo základom socializmu. Každého podľa jeho potreby a každému podľa jeho možností. Prvýkrát máte technickú základňu, ktorá to môže urobiť. Fakticky každý z nás by mohol žiť kvalitný, plný život. Čo vám v tom bráni? Politické elity, ktoré ich zájmom jedine hrabať? Áno, je to pravda. Druhá vec, ale ktorú si musíme uvedomiť, vážení, koľko je ľudí, ktorí rozhodujú o vývoji na planete? Spomeňte si na perfektnú štúdiu Davida Rodkopa, super třída. 6200 ľudí z titulu dedičstva, politickej pozície, ekonomickej pozície, rozhoduje o živote 7 miliárd. Ich nezajímajú vaše starosti, to, či majú dôchodcov, alebo nemajú peniaze. Ich nezajíma produktivita, ich nezajímajú ostatné veci. Sú dávno nad vecou. Ich nezajíma to, či majetok má hodnotu 50 miliard alebo 51 miliard. Otázka znie, čo je ich záujmom. A tu je to, čo musí politika ľavicová povedať úplne otvorene. Sú to elity, ktorým nezáleží na ľuďoch, ale záleží na moci. Absolútne. A totálne. A či tá moc bude vyvažovaná hekatombami obetí, je úplne jedno. Viete, že existuje teória, ktorá hovorí nie o obmedzenosti prírodných zdrojov, ale o tom, koľko planet absorbuje odpadu ľudskej spoločnosti. Na základe toho vypočítali maximálny priateľný počet ľudí na planete. Ten počet vyšiel nie ako rímskému klubu 1,5 miliardy, ale vyšiel na 560 miliónov. Výpočet urobili, bol to Oxfordská skupina, výpočet urobili za Európsku úniu. Maximálny priateľný počet je 226 miliónov. Urobili to za každú európsku krajinu. Za Slovensko to spočítali, že maximálny počet je 2,5 milióna, nie 5 miliónov 500 tisíc. A za Čechy spočítali, že maximálny priateľný počet je 6 miliónov. Nie viac. Viete si predstaviť, čoho je predstúpení toto konštatovanie? Tomu, čomu sa hovorí zníženie počtu producentov živočíšneho uhlíka na planete. Odbor. A toto sú, prosím, teórie, o ktorých sa hovorí veľmi otvorene a veľmi jasne. A nezabúdajte, že tieto elity nebudú počítať milióny obetí ľudí, ako ste vy alebo ja. Tieto obete sú im úplne jedno. Pokiaľ nebudeme hovoriť túto pravdu, nikdy sa väčšina ľudí nespamätá. Lebo čo je podstata?
Prečo tieto lavicové ideje nevedú k revolúcii? Pretože sme v situácii, v ktorej každý z nás niečo môže stratiť. Až 90% spoločnosti nebude mať čo stratiť, nastane to, čomu sa hovorí kvalitatívny zlom. Technická revolúcia povedie k tomu, že ten čas k tomuto bodu zlomu sa veľmi urýchli. A súhlasím s profesorom Kaprom, bod zlomu je tu. Nie je o 10 rokov, nie je o 20 rokov, je tu. Zažívam. A teraz je tam malá prognóza. Čo keď na budúci rok, na jar, bez ohľadu na seminár, zažijete niečo, čo sa bude volať Európska jar? Preskupenie politických elit, preskupenie cieľov, zmena pohľadu na integráciu, zmena pozície na úlohu Európy, zmena geopolitických pomerov, zásadný konflikt medzi Eurázií a všetky ďalšie veci. A ak si na to spomeniete o rok, tak vedzte, že to je len čistá náhoda. Svet je plný náhod, takže jediné, čo by som odporúčal ekonomom, študovať úlohu náhody v ľudských dejinách. Vážení přátelé, vzhledem k tomu, že čas pokročil pan profesor a bude muset odjet, toto byl pro něj poslední dotaz. Pane profesore, já vám moc krát děkuju za vaši účast zde. Příští rok, ať dopadne jaro jakkoliv, tak tady se sejdeme. Ďakujem všetkým za pozornosť, za to, že ste vydržali takú dobu, že ste sa nezľakli desivých vízií a zanechám vás v optimistickom duchu. Moje vízie sa vždy naplňa, ale skutočnosť býva horšia. Ďakujem. Ďakujem vám, profesorovi. Ešte raz všetkým želám len dve veci. Slniečko v duši, a blbci nech vás obcházajú aspoň na 20 km. Přátelé, Kateřina Konečná bude muset taky odejít. Nějaký rychlej dotaz na ní? Panem, ještě? Tak. Já bych moc chtěla poděkovat za účast organizátorům za skvělou organizaci, protože těm se většinou neděkuje, ale ti můžou za to, že jsme dneska tady byli. A já tady v Litoměřicích budu ještě během podzimu určitě, takže kdo máte dotazy, přijďte, ráda je zodpovím, protože dneska jsou tu fundovanější lidé, kteří se tady třeba už do konce roku neukážou, je třeba se jich ptát. A já se moc omlouvám, já musím vyčet, protože, jak tady říkal pan profesor Staněk, děti máme učit chápat a já musím večer doma přečíst tu pohádku a mám to přece jenom 500 km. Takže se moc omlouvám, ale já teda se přiznám rodině, jedu za tím svým malým, abych mu četla tu pohádku a snažila se, aby pochopil, že hodný je u nás myslivec u té červené karkulky a zlý ten vlk, i když je to zvířátko, takže by mě kolega z frakce ochrany zvířat neměl rád, tak mu to neříkejte. Mějte se krásně, hezký den a budu se těšit na viděnou. Tady u nás jsme dali pokytičku. Moc krát děkujeme za vaši účast a příště se naschledanou. Děkujeme. Kateřina Konečná. A my pokračujeme dále, když trošičku nám to tady prohřídlo, nevadí. Určitě máte spoustu dalších dotazů. Je to na vás. Hlašte se. Tři, no, já nemám brýle, teda tak někdo musí hodně dávat. Tak se vrátíme, a tam ještě na kraji, ano. Jo, sorry. Dotaz byl položen vlastně, my jsme zapomněli, sorry, pojď. Tu to opakujeme, že to lidi zapomněli. Ještě jediný, já bych se chtěl zeptat, hodnotíte armády nebo vůbec prostředí do Syrie a vůbec pohyb té turecké armády a vůbec v tom NATO, to tam je prostě spojení s tou tureckou armádou. Prostě podle těch, co jsem se dočetl, tak je síle jako strašné. A když vemu, že tam osadili ty základy na to, co tam měla, jak by to asi dopadlo, kdyby tu základu, jak se říká, osadili na slávu do Turecku. Co se týká situace v Syrii, tak situace v Syrii je pro 90% normálních lidí naprosto nepochopitelná, neuchopitelná, protože tam se montují zájmy klasické, to znamená na to jako takový. Nesmíme zapomenout, že Francie a Anglie, co by koloniální velmoci, tam mají své historické dlouhodobé zájmy.
a Turecko jako regionální šéf, tam má taky své zájmy. Základním zájmem Turecka je neexistence Kurdů. Protože Kurdové to je třetina obyvatelstva, třetina území Turecka, oni je potřebují nemít. Toto v podstatě celý 19. století řešili, oni to řešili i s Arménama se jim to víceméně povedlo. O arménské, jak se řekne to slušné slovo, genocida, děkuju. O arménské genocidě se ve slušné Evropě nemluví. Nicméně dají se najít na internetu dostatečně výmluvné informace. Takže na akce turecké armády je třeba se koukat především z tohoto hlediska. Taky, když si vezmete, ty poslední akce byly vždycky namířené proti Kurdům. Jo, jednoznačně. Oni potřebují mít co nejslabší Kurdy, nejlépe lové Kurdy. Mrtvý Indián, dobrý Indián. Sice to není to z historie Turecka, je to z jiné historie, ale to je naprosto přesně. Co se týká účinkování NATO v Sýrii, tam je to jednoznačné. Sýrie měla být rozvrácena tak, jak byla rozvrácena Libie, Irák, prostě to bylo pokračování těchto takzvaných revolucí, to, že k tomu nedošlo, to je důsledkem zrůstající politické moci Ruska, řekněme si to otevřeně. Poslední, myslím, že byste to takhle zmínil, poslední akt, kdy byl vybombardovaný nějaký bunkr, v podstatě byla to odpověď, zase nesymetrická odpověď, vemte si, co tomu předcházelo, a to bylo vybombardování syrských vojsk, omylem vybombardovaných Spojenými státy. Jo? Takže samozřejmě svět přijal omluvu Američanů, že to, že se zmýlili, chudáci mají největší rozpočet, nejkvalitnější zbraně, nejvíc rozvinutou špionáž a my se bohužel netrefili. Tak se tenkrát sedmkrát netrefili, omylem trefili do ty nemocnice. Že? Takže toto byla takzvaná nesymetrická odpověď, protože samozřejmě na to žádné své vojáky na straně Islámského státu nemají. Takže oni vybombardovali bunkr, který byl na straně Islámského státu, velitelský bunkr, a čirou náhodou, že se tam pohybovalo zhruba 80 příslušníků ozbrojených sil Spojených států Velké Británie, to je čistý omyl. Nebylo to potvrzené, samozřejmě z naší strany ani nebude. Je to informace z iránské strany, to znamená z třetí strany, já jenom o tom mluvím, že prostě se to v médiích objevilo, abych byl objektivní, aby mě nikdo nechytil, že tady šíří polopravdy. Takže musíme pracovat s informacemi, které máme k dispozici. Sýrie v podstatě, jak jsem říkal na začátku, v roce 99 měl vzniknout Islámský stát na území Dagestánu a Čečny. Nevznikl. Toto je v podstatě druhá nebo třetí kopie jednoho a to z toho samého programu. To, že momentálně na ústupu je utlačovaný, není důsledkem koalice NATO. Je to vliv jiné síly. Abych náhodou dnes někoho nedotknul. Další dotaz. Jestli já můžu taky mít dotaz na pana Kratochvíla. Já docela se zamýšlím nad tím, co se stalo v mysli mnohých našich jako českých vojáků, když teda byli vojáky Československé lidové armády, sloužili tedy ve Varšavské smlouvě a pak velice krátce, během krátkého času se transformovali do vojáků Severoatlantického paktu, tak já tak jako přemýšlím, jak se to událo v těch jejich hlavách, že se mohli učit určité doktríny v těch vojenských školách, jezdili na určitá vojenská cvičení, třeba štít, mě napadlo ještě na sklonku 80. let, a náhle se titíž vojáci stali aktivními vojáky různých naťáckých cvičení.
takovou typickou figurou je například pan armádní generál Jiří Šedivý. Tak ten byl absolventem vojenského gymnázia Jana Žižky z Trocnova, pak vojenské akademie ve Vyškově v 70. letech, aby v 90. letech absolvoval americkou válečnou školu a dotáhl to až na armádního generála a náčelníka generálního štábu a aktivního bojovníka NATO. Co se stane? Vy znáte to prostředí vojenské lépe asi než já, možná i jiní zde a civilní občané České republiky. Co se stane v mysli vojáka, který udělá tento kardinální zvrat? Děkuji. Tak nemenuji se Šedivý, jmenuji se Kratochvíle, já tomu pánovi dopady nevidím. Nicméně, každý mladý člověk, když nastoupí do práce a má nějaké ambice, tak se snaží naplnit. Vystudujete vysokou školu, přijdete do fabriky, udělají z vás inženýra, pomocníka něčeho, pak se stanete šéfem cechu, pak se stanete šéfem, já nevím, části fabriky a pak z vás udělají ředitele fabriky. Je to normální logický postup. V armádě samozřejmě, když někdo přijde na důstojnickou funkci, udělá si vysokou školu, tak samozřejmě taky chce postupovat kariérně. Všichni chceme to někam dotáhnout. Každý voják, každý důstojník má v turně maršálskou. Já jsem si to myslel taky. Můžu vám říct, co si, nebo co o tom cítím já. Říkám, tomu pánovi dohady nevidím. Já když jsem běhal co by zástupce určitých firm po světě, tak se mě na to ptali. Já jsem jim s úsměvem odpovídal, víte, já jsem majorem Varšavské smlouvy a podplukovníkem NATO. Přestože židle, na kterou jsem seděl, se nezměnila. Vemte si, že prostě pro mě se nezměnilo nic. Chodil jsem do té samé kanceláře, seděl jsem na té samé židli u toho samého stolu. Jeden den jsem byl majorem Varšavské smlouvy a za rok jsem byl podplukovníkem NATO. A vůbec nic jsem pro to nemusel udělat. Změnily se společenské podmínky, poměry. Dostal jste větší plat? Nedostal jsem větší plat. Takže tímhletím, když se kouknu, tak tímhletím procesem jsme v podstatě prošli všichni. Všichni jsme tato léta zažili. Do roku 99 v podstatě se nezměnilo vůbec nic. Všichni jsme byli nadšení, jak je to fajn, že jsme všichni kamarádi. Gorbačov se objímal s Bushem, myslím tenkrát, že? Takže to bylo všechno ideální, prostě happy, sluníčko svítilo, na světě krásně, nic špatného se neděje, jsme si mysleli. Že realita byla jiná pod pupličkou, to už je druhá věc. A ty důsledky takom přinášíme, pocítíme všichni. Jako tohle to je na dlouhý rozbor, já nevím, jak bych na to nějak... Kdyby to žaludek, tak by to neudělal, já to chci. Není to o žaludku. Já jsem pořád jsem byl důstojníkem československé, potom české armády. Mohl jsem si vybrat, jestli půjdu do slovenské nebo do české. Ale furt to, co pro mě bylo prioritou, byla ochrana tady toho území. Obrana České republiky. To bylo v tom, to, v čem jsme žili, v čem jsme byli vychovávaní a co jsme brali jako svůj základní úkol. Aby lidem se tady dobře žilo. Aby se nemuseli bát. Jo, to je úloha oficíra, to je úloha armády. Zabezpečit pořádek a ochranu před vnějším nepřítelem, aby se tady žilo dobře. To je úloha vojáka. A my jsme byli přesvědčeni, že to děláme dobře. Padla tady otázka, co humanitární bombardování, ano. To humanitární bombardování to zaklepalo celou společností, řekněme si to otevřeně. Ale na to se nás nikdo neptal, jako, tak jak se na to neptal nikdo vás. A to nemluvím o tom, že ta letadla, která přelétala a reagovala, prováděla toto humanitární bombardování, podle mezinárodních smluv měla mít souhlas parlamentu České republiky. Ten souhlas dostala s třídenním zpožděním.
a v podstatě bylo to i agrese vůči nám, řekněme si to otevřeně. Ale to není úloha vojáka, to je úloha politického vedení. A to politické vedení vybírá celý stát, nebo měl by vybírat celý stát. Armáda musí být jenom nástroj. V okamžiku, kdy armáda začne zasahovat do politiky, tak máme tady vojenský převrat a jsme někde jinde. Já si nemohu pomoct, já musím navázat. Přece i voják je člověk a má morálku a svědomí. Jsem-li náhle vojákem, který provádí agresi, dokonce na spřáteleném slovanském národě, já jako vojačka bych opouštěla armádu. A udělalo to mnoho vojáků. Já se ptám obecně, co se tedy stalo, tak vy zrovna patříte mezi ty bývalé vojáky, které nechci jaksi kritizovat. No to jsme tady na společné akci. Ale jiní v té armádě zůstali. Typický vzor je pan armádní generál Šedivý. Čili to je nějaký specifický druh myšlení, který umožňuje takovou to ohebnost přizpůsobovat se tedy politickým podmínkám. Ale to neumí každý. Lidé morální toto nedotáží. Řešíme otázku svědomí. Já bych se chtěl vrátit k té čtyřce magický. Že říká se, že teda teorie říká, že když mám čtyřikrát větší převahu v těch základních zbraních, takže teda mám ten úspěch téměř jistý, že s výjimkou za toho 1%. A jaký byl teda poměr zbraní před druhou světovou válkou mezi Německem a Ruskem? A jaký byl poměr tehdy, když Napoleon šel do Ruska? Jaký tam byl ten poměr v té době? Já nejsem historik. Asi myslím, že čísla, čísla pro Boha pro mě nechtějte. Tohleto jsou základní premisy, podle kterých funguje vojenská věda. Ale tohleto je spíš otázka na historika. A já spíš, jestli ta věda... Já spíš radši budu tu historii tvořit. Jestli ta věda počítá, tak s těma lidma, že jo? Řekněme si upřímně, kdyby poslali, jak jste říkal, naše synky bojovat proti Rusku, tak naše synkové by se na to zopuštění vykašlali a zalezli by někam do nějakých děr, počkali by, až to přijde, a bude přeběhat do zemou. To byla druhá světová válka, že jo? Kolik našich, který s Němcema šli na Rusko a skončili se svobodou. Takže jak je tenhle teorie počítá vůbec tím lidským faktorem? Jestli vůbec nějak si jim počítá? V těle těch počtech tohleto zohlednění není samozřejmě. A to už jsme hloubš. A už jsme o tom, zase se vracíme zpátky k té národní hrdosti a k národním specifikám. Když si vezmete historii českého národa, teď se omlouvám Moravanům, ale ty budou prostě za součást Čech, zemí koruny české, jak to říkám. Tak my jsme dokázali tohleto číslo v historii několikrát popřít. Za jednoho předpokladu byla ohrožení naše země. Zásadním ohrožení naše země. Dokázali to Husiti, dokázali to chlapi na Pijávě, dokázali to svobodovci. A když už jsme se zmínili tady toho a říkal jste o tom, co to, tak vzpomenu třeba slovenskou divizi, kterou poslali na východní frontu s velkou slávou. Nevím, jestli vám něco říká jméno kapitán Jan Nálepka. Jo, to je typický příklad toho, jak to dopadá, když vezmete a vracím se zpátky tady k tomu. Že jsme kolonie, že to bylo to též, i když to byl samostatný slovenský štát, tak v podstatě, jo, když vezmete slovanský národ a pošlete ho proti Rusku, tak po určité době těm lidem to dojde, že je něco špatně, že to není o tom o nějaké spolupráci, ale je to o tom, aby někdo se měl líp na úkor toho druhého. Pak zareagujete tak, jako zareagoval kapitán Jan Nálepka. Tak a mám tady další dotaz, tentokrát na paní spisovatelku a paní Lenku Procházkovou. A sice se bavili tak o církevních restitucích, vy jste v této věci aktivně vystupovala. Jak to vypadá v současnosti, jaký je stav, jako je všechno ztraceno, církev dostala i to, co
ani za Josefa II. Nebylo jejím majetkem, anebo se to dá ještě nějak vrátit. Děkuji. Tak se, tu kauzu jsem prohrála samozřejmě, to se ví, ale tím, kdo všichni spolupracovali proti, tak je zřejmý, že až se to vrátí, tak zase všechno dostaneme my, takže to je takový, není to ztracený. Pokud se ty pole a lesy neprodají třeba Sudeťáku nebo Rakušanům, protože veškerý majetek katolické církve spadá pod papežskou stolici, čili pokud by ty pozemky prodali cizincům, tak to pak bude problém, že jo, to jim těžko budeme znárodňovat, ale jinak věřím, že se ještě dožiju. A právě v jednom z těch klášterů navrácených, který stát obnovil a pak tam nalezlo 13 mnichů, tak to pak vyhlídnu pro tu národní školu a tam uděláme krásný internát někde v lesích, aby ty děti tam byly pěkně o samotě a nechodili v noci do nočního Brna třeba se opíjet. Takže to bude taková škola velmi disciplinovaná, ale to přeháním samozřejmě. Takže to jsem odpověděla a teď bych ještě tady reagovala na toho Napoleona. Tehdy šlo o to, že ten Kutuzov věděl, že nemá sílu ho odrazit včas. Takže furt to zdržoval, nabíral síly. Sice prohrál u toho Borodina, ale nebylo to zničující. A to dělá Putin. Ten má taktiku toho Kutuzova, že on oddaluje ten střed. Sbírá síly, protože momentálně je 4:1, nebo jak se to tady... Takže to mám doplněk. Ale to vím, to mám vyčteno, to samozřejmě. Protože mě to velmi zajímá, já se tohle hodně zajímá. Moc děkuji, další dotaz? Takže, pane, pojď. Já jsem se konečně dočkal. No, a já teď zautočím tady na Luboše Blahu otázkou, kterou jsem už tamhle položil v zákulisí. Já mám s levicí, i tou radikální, i tou verbálně radikální, já mám dneska problém. Tady většinu toho dopoledne jsme se bavili o terénování jiných národů a bude hájit teď jenom svoje hranice a svoje zájmy uvnitř nějaký ohrádky, kde ty ovce se mají cítit bezpečně. A nebo, že dostojí tradici interbrigadistů ze Španělska, že dostojí tradici lidí, kteří pokládali život proti fašismu, kdekoliv se ten fašismus vyskytl. Přiznám se, že já už ku vlastní pohodlnosti tak nějak jsem po roce 89 na ten internacionalismus rezignoval. A já teď jsem zmatený už dalších 25 let. Díky. Ďakujem pekne za otázku. No, nebudem hovoriť definíciu. Keď sme sa bavili o hociektorej definície ktorékoľvek sociálneho pojmu, tak nájdeme 50 definícií, záleží od ktorej paradigmy vychádzame a o tom sme sa bavili. Či je to paradigma konštruktivistická, paradigma intergovernmentalistická, paradigma rôzne typy paradigmy. Ale hovoril si o lavici. Ale hovoril si o lavici, ako keby lavica nebola internacionalistická, ono však práve, že je internacionalistická. Čo znamená internacionalizmus? Národy, ktoré medzi sebou spolupracujú. To je internacionalizmus. A popierať to pojmom, ktorý nepoužíváš, je kozmopolitanizmus. To znamená, neexistujú národy, iba svetoobčania, ktorí nemajú národnú identitu. Ak hovoríš, že ľavica je internacionalistická, práve že obhajuješ nacionalizmus. Akurát hovoríš o tom, že tie národy majú spolupracovať. A toto je zmysel ľavice. Toto je zmysel práve tej ľavice, o ktorej hovoríme. Pretože opakuje kozmopolitanizmus, ktorý je dneska veľmi populárny, najmä medzi liberálnymi aktivistami, ktorí si niekedy žiaľ povriala ľavicovi. No a teraz sa pýtam, komu táto kozmopolitná akože ľavica vyhovuje? No, kto má dneska identitu, ktorá sa neodvíja od národa? Bežný robotník? Nie. Ten plne odvíja svoju identitu od národa, pretože necestuje, žije vo svojej krajine, má všetky svoje stereotypy vytvárajúce historické, kultúrne a tak ďalšie predstavy o živote, práve čerpa z tej predstavy vlastenectva do veľkej miery. Vieš kto? Nemá túto národnú identitu?
zamestnanci nadnárodných korporácií, častí cestovatelia, to znamená ľudia z vedeckej obce alebo umeleckej obce, elity. A tí najbohatší ľudia. Tí nemajú národnú identitu, naozaj. Tí majú sídlo niekde, svoje firmy niekde na Kanárskych ostrovoch, svoje vilky majú niekde v Kalifornii, svoj biznis majú niekde v Indočíne, kde vykoristujú tie chudobné malé deti, ktoré vyrábajú tie vaše topánky, ktoré máte na sebe za 50 centov na hodinu, 15 hodín denne a tak ďalej. Jediný, kto nemá národnú identitu, ale má kozmopolitnú identitu, sú vyššie stredné vrstvy. Títo v živote voliť ľavicu nebudú. V živote. Tí budú vždy voliť liberálov, ktorí vykoristujú v rámci globálnych pretekov chudnú celý svet. Čiže ľavica, pokiaľ sa chce zdať myšlienky národnej identity, tak musí chápať, že sa musí zdať myšlienky akejkoľvek zmeny kapitalizmu. Akejkoľvek. Lebo tú zmenu kapitalizmu vybojujete jedine s robotníkmi, s bežnými chudobnými ľuďmi. A tí majú veľmi jasnú identitu, ktorá je odvíjana aj od národa. Ale o tom, čo ty hovoríš, a s tebou súhlasím, že nacionalizmus nemá byť predátorskou identitou. To znamená, že nemá požírať tie iné identity. Ty si nie len Čech, alebo ja nie som len Slovák. Zároveň som súčasťou robotníckej triedy, povedzme. Zároveň som súčasťou, mám identitu, že som vedec, že som Bratislavčan, že som aj Európan, že mám ďaleko väčšie množstvo identít, ktoré dotvárajú moju osobnosť. Ale že jednou z nich je aj národ, toto veľmi prekáža práve mnohým kozmopolitným súdruhom a to je chyba. Prečo by malo byť problém, že som aj Slovák? Prečo by to mal byť problém? Ja ti poviem, prečo to je problém. Pretože pokiaľ zrušíš myšlienku národného štátu, tak vtedy rušíš akúkoľvek možnosť, ako brániť nadnárodnému kapitálu, aby kolonizoval tvoj trh, to je celé. Tak dá přednost národním kapitálu, aby kolonizoval. No to je samozrejme otázka. To je samozrejme otázka. To je otázka stratégie, akú zvolíš. Ale toto boli diela odpočnúť Leninom, cez rôznych Trockého a tak ďalej. To už dávno sme si riešili, to sa teraz nevracajme do tohto. To neboli blázni kozmopolitáni, to zase tento druh diskurzu tu vôbec nikdy neexistoval. Ale ani neexistuje de facto mimo tých kaviarní v Bruseli. Zoberte si jedného z najvýznamnejších marxistov dneška, Davida Harveyho, čo hovorí o kozmopolitanizme. Nemôže byť vytrhnutý kozmopolitanizmus, keď už. To musí byť vždy súvisle s tým, aká je geografia daného celku, aké sú tradície na Slovensku, aké je kultúra na úrovni v Čechách, aké sú národné tradície v Nemecku a tak ďalej. Nehovoriac o tom, že keď hovoríš o národe, tak definuješ národ podľa francúzskej kultúry, to znamená občiansky, každý je súčasťou národa, pokiaľ spĺňa v rámci ústavného režimu Francúzska chápať nejako občan, alebo etnicky, aké to je... Ale kolónia africká sa tým Francúzom teďko ženské. To je jedno, proste bavíme sa stále v tej rovine, vychádza z francúzskej predstavy, z americkej predstavy, tam je to melting pot, tam je Američan, Afroameričan, tam je to Ír, tam je to Talian, tam je to kdokoľvek, kto dokáže prisahať na ústavu Spojených štátov. Alebo je to stredoeurópska predstava, ktorá vychádza z toho romantického diskurzu, ktorý vychádza z reči, jazyka, prežiť, aby vôbec národ prežil a tak ďalej. Je úplne iné, keď si Nemec, 80 miliónového národa a iné, keď si malinký štátik, ktorý bojuje svoje prežitie, ako je Slovensko. Takisto iný diskurs. Ako je možné, že ľavičiari, keď ty hovoríš, že ľavica nemá ani spoločné s národom, ako to, že ľavičiari podporujú po celom svete boj Palestíny v Izraeli? Ako to? Však to sú proste blázni, prečo bojujú za aký národ, za aký štát? O čom to rozprávajú? Však ani nič také neexistuje. Aj Izraelci, aj Palestínčania sú síce predsa kozmopolitáni. Tak na čo sa o to vôbec bavíme? Prečo Che Guevara hovoril národ alebo smrť? Lebo to bol ťažký pravičák, konzervatívec, nacionalista? No hádam nie, tak neblázime ľudia. Ako národ je samozrejme konštrukt. Takisto ako je konštrukt Európa, takisto ako je konštrukt človek, všetko je konštrukt. Bavme sa o tom, ako poraziť nadnárodný kapitál v tejto fáze, lebo je veľmi mocný. A v tejto chvíli si myslím, že národný štát je jeden zo spôsobov, ako sa mu postaviť. Nie jediný, samozrejme, môže to byť aj Európa, môže to byť aj robotnícka trieda, všetky možné spôsoby, ale nezbavujme ľudí kolektívnych identít. Toto je moja myšlienka. Len preto, že si myslíme, že život individuá a individualizmus a liberalizmus je to najlepšie. S týmto ja maximálne nesúhlasím a myslím si, že by to nepodpísal žiaden ľavičiar, skutočný marxista. A posledná vec. Za posledných 50 rokov sa strašne mení diskurs. Za posledných 20 rokov sa strašne mení diskurs. Ešte pred 20 rokmi bol bežný sociálny demokrat presvedčený, že národný štát má regulovať svoju ekonomiku, že národný štát má pomáhať svojim občanom. Dneska bežný ľavičiar povie, že národný štát okamžite je označený za fašistu, čo je úplne absurdné. Ešte pred 20 rokmi ste povedali, že hlavnou myšlienkou ľavice je boj za sociálnu spravodlivosť, sociálny štát, boj proti chudobe, proti vykorisťovaniu. Dneska, keď tam nespomeniete aj boj za menšiny a boj za sexuálne menšiny a za práva gejov, tak ste okamžite považovali za polovičného ľavičiara, ak vôbec ľavičiara.
Z tohto hľadiska je Tage Erlander, bývalý švédsky premiér, ktorý vytvoril jeden úžasný sociálny štát vo Švédsku, vlastne fašista, lebo on hovoril o národe, on hovoril o švédskom národe, on hovoril o Švédoch, on nikdy nehovoril o multikulturalizme. On je vlastne fašista, ale tuto náš súdruh Guy Verhofstadt, šéf liberálov v Bruseli, je vlastne ľavičiar, jak Repa. Sice neoliberál, sice bojuje za banky a za korporácie, ale je, ale chce multikulturalizmus a chce pomáhať gejom. To kde sme sa dostali? Ľavica je predsa o ekonomike, o sociálnych veciach a nie o týchto nezmysloch, ktoré sa neustále dokola pretlačajú od 90. rokov. A kde to začalo? V USA. V USA začal ten boj za gejov, za lesbičky, lebo tam majú presne tú inú predstavu o národe. To je melting pot. Tam nezáleží, či si taký, onaký, nezáleží na spoločnej tradícii, na spoločných hodnotách, na spoločnej kultúre. A toto chcú dovieť aj sem. Lenže uvedom si, to je posledná myšlienka, uvedom si, kam by to smerovalo. Prečo USA nikdy nebudú taký silný sociálny štát, ako je povedzme Švédsko, ako je povedzme Rakúsko, ako je povedzme Nemecko alebo Francúzsko? Prečo? Lebo tá miera solidarity je ďaleko nižšia. Lebo keď si v melting pote, tak tvoj záujem na tvojom susedovi, ktoré je z úplne inej komunity, z iného geta, nie je taký silný, ako keď máš predstavu Švédska, kde každý Švéd chce pomáhať svojmu blížnemu ako Švédovi. Toto proste nevykoreníš z tých ľudí. A ľudia, ktorí majú nejaké puto identity, budú ďaleko radšej pomáhať solidárne svojim blížnym, ako keď ste v nejakej kozmopolitnej predstave, že ja idem teraz pomáhať svojmu tanzánskému súdruhovi. Je to proste iný rozmer. Takže skúsme byť trošku realisti, ja netvrdím, že jedného dňa možno budeme žiť vo svete hippisákov, že nebudú hranice, nebudú národy, nebudú náboženstva, nebude nič, bude len právny človek. Možno takéto niečo raz príde. Ale obávam sa, že ak to v tejto chvíli niekto obhajuje, tak tým pomáha iba nadnárodnému kapitálu. Teď právě probíhá diskurs o tom, co je to národ a na čem je založen, který rozpoutal Václav Bělohradský a asi před měsícem v deníku Právo a postupně mu lidi odpovídají, taky Marie Neudorfová, historička, velice krásně pojala, co to národ. A já jsem včera zrovna šla se svojí maminkou po její čtvrti, což jsou Dejvice, a najednou vidím volební kavárna a plakát Bělohradského, tak jsem říkala, musíme, tomu se vyhneme, já jsem o něm něco psala a ona, a kdo je to? A v tu chvíli už Lenko, ty jsi tady a už jsme se setkali, takže jsem si prožila takovou volební kávu a nedostali jsme se teda k těmhle sporným záležitostem, protože pan Bělohradský naštěstí nečte jiné texty než svoje. Tak mu to asi uniklo. A to jsem jenom chtěla takovou připomínat. Tak a já tady mám písemný dotaz. Já jenom, abych s tím nezdržovala, tak bych možná jenom tomu ještě, co říkal Luboš, opravdu doplnila, že mě fascinuje snaha některých z těch liberálních kruhů, protože jako levice by měla být to kolektivism nějakým, jako jo. A jejich snaha jako zbavit člověka veškeré kolektivity, která existuje a vytvořit jako takovýho tečerovskýho jednotlivce, opravdu individuum, bez vytrženého z času a prostoru a ze všeho. A myslíte, že tohleto individuum jako něco kolektivně vybojuje, což je prapodivná idea, to je konec moci to strašné působení té postmoderny, tam to nedochází nějakým zpožděním. Tak a já tu mám dotaz na kurz, jestli si nemyslím, že uměle udržovaný kurz je beznadějný krok, jak zachránit zbytek českých továrníků, pokud bude 1 euro za 19 korun, jestli přežijí Vítkovické železárny, Třinecké, a další jmenované tady, rychlý skok s posílením koruny může být opět útok globalistů pod falešnou vlajkou naivity levice. Myslím si, že rychlý skok koruny z 27 na 19 asi není úplně realistické očekávat. Ono čím ten kurz působí v té ekonomice, dneska už jsme skoro na 3 letech, tak tím jakoby do ní vrůstá. To znamená, bych neočekávala určitě skok na 19, ale jako jsem si centrální banka na to má nástroje, jak postupně to posilování té koruny řídit, to znamená nedovolit, i kdyby to mělo být skokově, což si myslím spíš, že ne, ale to má prostě nástroje na to, jak to může postupně stupňovat, ale samozřejmě potřebujeme se tomu dostat. Jo, to, že to bude velikánský problém, to máte pravdu, ten kurz je vždycky takový trošku jako bič,
Ale prostě buď touhle cestou půjdeme, anebo se skutečně uzavřeme v tom, že budeme na věky levní. Jo? Takže je potřeba postupně tu korunu posilovat, ale určitě, pokud narážíte na to, že je potřeba s tím mít národohospodářskou strategii, no to k tomu se spolují, to bez toho jako nemůže existovat. Jo? Ale jako nemůžeme se prostě spokojit, nebo neměli bychom se spokojovat s touhletou úrovní té levní ekonomiky s levnou mzdou a levným kurzem, levnou měnou. Děkuji, mám tady závěrečný dotaz. Trosky Děčín. Já bych se rád zeptal paní Procházkové, jakým vývojem musí projít člověk, dostající výsledku, disidentu, aby se zúčastnil besedy s komunisty. A rád bych věděl, jestli je mezi bývalými disidenty víc lidí, kteří by se nebáli vystupovat s námi. No tak mě už taky moje děti přemlouvají, abych napsala nějaký paměti, pokud si to pamatuju, tak by se asi jmenovali Život mě nenaučil. No, že vlastně jsem rebel od 19 let, ale to není tím, že by se mi to líbilo, nebo že by to byl takový zvyk, ale jak se vždycky byl ten důvod, takže já jsem po období toho disidentu v tom listopadu 89 bohužel byla jedna z prvních, kdo tomu přestal věřit. A je to taková důvěrnější spíš vzpomínka, tak doufám, že to nebudete zase příliš šířit, ale mým partnerem byl Ludvík Vaculík a já si pamatuju, že oni ho opakovaně třikrát nepustili na tribunu. Nejřív Melantrichu, na Václaváku, když tam přišel taky říct svůj projev. Jako autor 2000 slov jistě na to měl nárok. A pak dvakrát za sebou na Letné. Tehdy dost mrzlo, my jsme měli malý dítě, já jsem vždycky čekala doma s tím, že abych ho teda viděla a slyšela, že to dítě na spodu toho vatovaného pytle, že ho vyrazíme, a on mi vždycky volal, nikam se nevypravujte, mě tam zase nepustili. Prostě jemu Havel řekl do očí, s vámi se nepočítá. Takže já jsem to věděla hned. A pochopitelně, jako člověk, který s těmi lidmi prožil 10 let, jako mládí, že to dlouhá doba 10 let, dozrávání, tak jsem je všechny, nemohla jsem jako opustit to společně, nebo trvalo mi dlouho, než jsem odešla. Neměla jsem žádný post, já jsem byla z uklizečky, kterou jsem byla do té doby, tak jsem jenom se stala tou spisovatelkou, i když tou jsem byla už předtím, ale nevycházely mi ty knihy oficiálně. No a takže dneska, abych to jako skočila sem, dneska jsem jakoby takový opět vyvrhel. Člověk, který, když byly prezidentské volby, tak jsem napsala článek o Schwarzenbergovi jako podlehnout Češi novému kultu osobnosti. A pak mi volalo několik bývalých kamarádů z disidentů, které nebudu jmenovat, ta jména jsou známá, kteří mi vyhrožovali, co jsem si to dovolila na vlastní názor. A nebo když s komunistama někde stojím na stejné tribuně, nebo podepisuju ty petice, a lidé se diví a říkám, víte, ale pravda nekádruje. To je moje heslo, pravda nekádruje. A mně je jedno, odkaď kdo přišel, ale koukám se, kam jde. Proto jsem taky ve druhém kole předminulých senátních volbách podpořila Jiřího Dolejše, což byla největší senzace. Pak mi volala kamarádka a říkala, ty si ty volby dovedla k dokonalosti. Že jsem veřejně ho podpořila. No taky pod tím heslem pravda nekádruje a přece nebudeme volit paní Filipijovou, která už pokazila, co mohla jako senátorka. Takže to je asi taková stručná odpověď. Důležitý pro mě je vždycky můj pocit, jak já sebe hodnotím, a ne jak mě hodnotí nějaká televize nebo novináři, protože já vím, jak to je.
Takže já to považuji za přirozené. Domnívám se, že můj táta, kdyby žil, tak by dneska byl na stejném, měl stejné smýšlení jako já. A on je pro mě měřítkem té pravdy, protože jsem ho poznala velmi dobře. Že? A jakoby pořád je nade mnou, jo? Jako takový arbitr. Což je dobrý, chápu, že každý člověk nemá to štěstí, že by měl takového arbitra, ale každý si ho může najít v průběhu života. Nemusí se do toho narodit, ale může tím, tou cestou si ho najít. Tak já mám... Já to jenom doplním dvouma větama. Naše organizace stojí Bezpečnostní informační služby, aby se o nás zajímala. A ve svém okolí lidí, jako je Lenka, mám několik. Vážení přátelé, dámy a pánové, vzhledem tomu, že čas pokročil, určitě bychom dokázali debatou vyplnit celé odpoledne až do božího večera. Nicméně dovolím si dnešní druhý liturgický seminář ukončit a vám všem poděkovat za to, že jste přišli. Vězte, že záznam, kompletní záznam z celého toho dnešního dne budete mít na internetu, na kanálu YouTube, určitě zkomunikujeme s dalšími zdroji a budeme informovat, abyste mohli vidět kompletní záznam, připravujeme ještě rozhovory a já myslím, že to bude stát za to. Šířte tuto myšlenku dál, dejte všem vědět, co jste tady dneska zažili, co jste vyslechli. Myslím si, že toto nebyla ztráta času. Já moc krát děkuji našim přednášenícím, nebo to zkraje Ilonka Švihlíková, povinnost a čest popřát předběžně všechno nejlepší k narozeninám, aspoň malinko kytičku. Lenko vám s dovolením taky předám aspoň takovou pozornost. Děkuji moc. A nyní vám rovných darů, abyste neujížděli Litoměřic prázdnou, tak tady z našeho partnera z Ústeckého kraje něco pití. A něco na památku. Tak. Chlapci, to je pro vás taky samozřejmě. Děkuji. Za kvalitu vína neručím. Nicméně, moc krát děkuji. Druhý litoměřický seminář je u konce.